Tam může teplota při bezvětří klesnout i na minus 6 stupňů Celsia. Pod nulou bude ale teplota opravdu skoro všude. Snad jen centra velkých měst a pár míst na Jižní Moravě a na Ostravsku by se mohlo udržet blízko nuly. Dobrý večer. Dnešní ráno na Šumavě bylo zasněžené. Beskydy ale na sněhové vločky čekaly mnohem déle. V těchto chvílích ovšem už leží sníh na hřebenech hor všech zemi. Před námi jsou dva relativně slunečné dny. Dnes ovšem bylo pod mrakem téměř v celé zemi. Jenom chvílemi se nakrátko ukázala modrá obloha. To mnohem častěji se pak vracel občasný déšť nebo přehánky. Jaký bude rozdíl v průběhu počasí zítra mezi místy, kde třeba jako v Ústí nad Labem zůstane víc? Každopádně tam, kde bude ráno jasno a ještě k tomu se uklidní vítr. Střídání slunce a mraku na obloze bude tento týden časté. Ovšem v jeho závěru nahradí déšť i v nížinách už sněhové vločky. Tento týden teploty klesají. Dalo by se říci, že je to týden stejně jako déšť a sníh. Ve Valtorán, jednom z nejvýše položených evropských lyžařských středisek, o víkendu zahájili novou sezónu. Lekaři by rádi udrželi lanovky a vleky v provozu po celou zimní sezónu. Několik nezávislých pozorování padajícího jasného meteoru natočili v ruském Tatarstánu. Zda jde o pozůstatek některé z umělých družic země nebo jeden z meteorických rojů, takzvané Láže, že se v průběhu dnešního dne moc modré oblohy neukázalo, bylo to spíš vzácností. V táboře tedy podmračené nebe dokonce i slabě pršelo. No a na déšť došlo i pod Šumavou. I když ráno i ve Volarech sněžilo, později se jednalo o déšť. Krkonoše, takhle vypadal odpolední záběr, i když zdaleka ne všude se oblačnost tak protrhávala jako pod těmito horami. Je tu dobře vidět, že přehánky už se teď vyskytují na velké části Česka, trvalejší srážky odešly k jihu a ty přehánky jsou docela nepatrné. Většinou se rychle pohybují od severu k jihu. To proto, že se k nám ze severních směrů dostává chladnější vzduch. No a na přední straně tlakové výše, která má teď svůj střed v oblasti Britských ostrovů a Atlantiku, se k nám bude dostávat ten chladný vzduch i dál a zároveň s tím bude po jeho přední straně. Se ale často může taky udržet mlha nebo nízká oblačnost. Rozptylové podmínky zůstávají ráno a dopoledne mírně nepříznivé. Přes den by se měly měnit na dobré. No a noční teploty, už jsme řekli, tam, kde se projasní a uklidní vítr, až do minus 6 stupňů Celsia. Pokud se vytvoří mlhy, i když budou ojedinělé, budou mrznoucí, takže...